Poloprofesionální jednotkou se může pochlubit město Dubá na Českolipsku. Jejich 12 členů spadá do kategorie JPO 2/1, což v praxi znamená, že první vozidlo při výjezdu na zásah musí vyjet maximálně do 5 minut od nahlášení události. Velmi často se tak stává, že výjezdová jednotka z Dubé je na místě potřeby rychleji než profíci. Předurčena je k dopravním nehodám, dále k úniku ropných látek, k chemickým haváriím a samozřejmě k požárům. Mě zajímá, ke kolika výjezdům dobráci ročně vyjíždějí. Takže ročně máme 150 výjezdů, ne požáru, ale 150 výjezdů. Tady ten rok máme 58, je to teprve duben. Jedná se přibližně o 4 požáry velký, 3 nehody dopravní, motorkáře a technická pomoc. Minulý rok, vlastně, co se týkalo velkého větru, asi přes 38 technických pomocí v našem katastrálním území Dubá. Dubští hasiči nezasahují pouze na území města, ale musí pokrýt poměrně rozlehlou lokalitu, tedy katastr Dubé, dále katastr obcí Blatce nebo Houska i Polesí Obroku, kde jsou velmi časté požáry. Svoji základnu mají v této hasičské zbrojnici, která kromě garáží a zázemí pro hasiče ukrývá také malé minimuzeum historické techniky, jíž dominuje automobilová cisterna ZIL. S tou dodnes jednotka vyjíždí k lesním požárům nebo do nepřístupných terénů, kam se jiná technika nedostane. Vzhledem k tomu, že je tento automobil široko daleko jediný, o výjezdy i přes své stáří nemá nouzy. Teď ta mašina je stará roku 73, osvědčila se na lesních požárech Obrok, kde nevyjela Tatra, tak vyjel ZIL. Je to prostě lesní speciál, určený jenom na lesní požáry. V minimuzeu dubských hasičů mohou zájemci vidět i vůz Praga RN z roku 1951, který je neodmyslitelnou součástí slavností města. K dopravním nehodám nebo k zajištění technické pomoci výjíždí výjezdovka cisternovou automobilovou stříkačkou CAS 24 Lias a na vyhledávání požáru v lesích nebo k převozu čerpadel pak dobráci využívají Nissan Patrol. O kvalitě jednotky z Dubé pak svědčí fakt, že její členové jsou vyhlášeni svojí profesionalitou u rychlé záchranné služby. Nejenže zvládají rychlé vyproštění zraněných lidí při dopravních nehodách, ale umí také poskytnout i předlékařskou péči o zraněné na profesionální úrovni. Naše vybavení, zdravotnické vybavení je na jednom místě, aby jsme věděli, kam šáhnout, protože není čas hledat prostě kde co je. Takže máme od krčních límců až po kyslíkový přístroj máme všechno, plus zdravotní brašnu, která je kompletně vybavena podle předloh, jak má být. I přes velký počet výjezdů nezapomínají dobrovolní hasiči z Dubé na své město. Řadu akcí pořádají a na mnoha akcích se podílejí, říká starostka města Irena Žalovičová. Dobrovolní hasiči pro město Dubá, jako pro každou jinou menší obec, znamenají v podstatě strašně moc, protože my nemáme městskou policii a v podstatě kdykoliv se řeší jakákoliv mimořádná událost, tak to jsou ty první lidé, na který my se obrátíme a který vlastně začnou situaci řešit. Zároveň se bez nich nedovedu představit spoustu kulturních akcí, kde nám pomáhají s pořadatelskou službou, sami pořádají vlastně soutěže pro děti při čarodějnicích, jsou součástí jarního úklidu, v podstatě je to jejich dobrovolnická činnost. A vzhledem k tomu, jak ještě jednou opakuju, nemáme městskou policii, tak si vůbec nedovedu představit, že by v našem městečku hasiči nefungovali. Je to parta lidí, který nedokážou říct ne a vždycky pomůžou, když je potřeba.